Zdravím všechny pixely, mé jméno je Pixelores a já vás vítám u dalšího dílu Pixelovy rychlačky. Dneska si řekneme něco na téma speciální edice. Speciální edice her je v podstatě, že dostanete většinu času, překvapivě ne vždycky, dostanete hru a k tomu dostanete nějaké věcičky navíc podle toho, kolik za to zaplatíte. Na druhou stranu některé se povedly v celku dobře. Jedno z toho, co tady mám napsaný, vypsal jsem si od každých prostě pár, na který jsem si z hlavy vzpomněl, takže moc jsem to nevyhledával, nicméně doufám, že vás to bude zajímat. Podíval jsem se na Life is Strange. Cena byla o přibližně 200 dražší a dostali jste tam nějakou knížku s fotkama, videoartem, zápiskama a dalšíma věcma, které se moc pěkně hodily k té tématice té hry. Znamená, že to bylo moc pěkně udělané, bylo to jenom něco malého navíc pro ty lidi, co si chtěli trošičku připlatit. Nebylo to nic velkého a bylo to skvělý. Další ten mám Zelda Breath of the Wild Master Edition, kde jste dostali sošku, řekněme, meče, Master Swordu a dostali jste přenosný kryt na Nintendo Switch. Mohli jste si koupit i menší edici, pod edici řekněme, kde jste ten meč nedostali jste tu sošku, ale dostali jste všechny ostatní předměty a je tam toho vždycky spousta, jo? Já tady říkám vždycky ty hlavní věci, protože když si koupíte nějakou speciální edici, většinu času si to kupujete kvůli nějaký ty hlavní věci a ty ostatní věci jsou jenom bonusy, nějaký ty připínáčky a nějaký výšivky, který si můžete přišít na tričko. To jsou blbůstky, které mě nikdy v životě nezajímaly a nikdy jsem z nich neměl úplně skvělý pocit a už vůbec ne z kusů papíru, na kterých byl nějaký text, který nějako sice souvisel se hrou, ale prostě mě to prostě nezajímá. Je to papír, ten papír rychle jde pryč nebo jde třeba na nástěnku, ale koho to zajímá. Další ten máme Dark Souls 2, kde jste dostali sošku, která vypadala úplně úžasně a vím, že Dark Souls 3 mělo taky speciální edici, ale mám pocit, že v tom Dark Souls 2 prostě ta soška vypadala o něco líp, alespoň pro mě. Legend of Zelda Wind Waker je soška, kterou vážně mám, překvapivě, koupil jsem si speciální Legend of Zelda Wind Waker HD na Wii U a dostal jsem k tomu pěknou sošku Ganona, vyjímá se mi tady krásně na poličce a vypadá moc dobře, takže proti tomu nic nemůžu mít. Na druhou stranu některý se nepovedli až tak moc. Fallout 76 nebyla dobrá hra a nejspíš nikdy prostě nebude. Tenhle ten názor si budu zastávat, ačkoliv se možná to snažili opravit, mám pocit, že to zničili možná ještě víc. A pokud tam jsou lidi někde pořád v dálce, který se zastávají Falloutu 76, good for you! Hele, pokud jste si koupili tu hru a baví vás, tak hodně štěstí, bavte se, mně se prostě osobně nelíbí. Nicméně bylo slíbený u speciální edice Falloutu 76, že lidi dostanou tašku. Krásnou tašku, která ale při dodání nebyla správná. Nedostali tu správnou tašku, byla vyrobená z levných materiálů a nebyla tam minimální podoba s tím, co měli původně slíbeno, co měli původně dostat. A aby je bodli ještě trošičku víc do žeber, pěkně ze spodu, tak influenceri, pokud tomu tak budeme říkat, protože nemůžu asi vyloženě říkat youtubeři, byli to i lidi, kteří nedělali přímo na YouTube, ale dělali to i pro vlastní stránky, blablabla, dostali jinou tašku, což je strašná věc. Jesus. Call of Duty World at War. Polní lahev. Přes polní lahev, co já vím. Nicméně je taková ta klasická placatá, pěkná flaška přenosná, která ale nebyla flaška. Byl to v podstatě kus kovu, který jste si nemohli ani pořádně vystavit, podle všeho, co jsem čet, tak se převažovala a padalo to na zem. Znamená je, že nejen, že jste z té flašky nemohli pít, protože se ani nedala otevřít, ale nemohli jste si ani pořádně vystavit. A co si budem, prostě kovový kolečko v podstatě samo o sobě, jelikož jste to nemohli otevřít a slogem té hry není úplná výhra. Resident Evil 7. Dostali jste prst z toho manekýna, což bylo už v tom demu ukázaný jako docela důležitá věc a ve hře to taky byla docela důležitá věc, nicméně ten prst byl podle mě v celku levně vypadající, vypadalo to jako jeden z těch o něco levnějších plastů. A fleška, vážně takhle velká fleška, are you sure about that? Nejsem si jistý, jak bych to zapojil například do svého notebooku, který prostě je docela nízký a řekl bych, že bych to tam nedokázal ani zapojit pořádně, ale hej, každému něco. Nicméně druhá slíbená věc byla replika toho domu, která, když ji lidi dostali, prý vypadala strašně, 90% případů vůbec nefungovala a především prý to smrdilo jako levný chemikálie, jako když máte špatně vyrobený ten dům a začíná se pomalu rozpouštět. Fear 3. Fear 3 jste měli dostat figurku Almy a vypadá děsivě, ale ne v tom stylu, jak vypadat má. Vypadá spíš děsivě z toho stylu, že to je vyloženě špatně vyrobený. Alma je divně namalovaná, celkově ta barva na ní vypadá hrozně, její břicho má svítit ve tmě a má to být děsivý,
ale prostě to vypadá jednoduše řečeno špatně. A Xenoblade znovu dostal flešku, která dokázala udržet sotva gigadat, možná míň dokonce, nepamatuju si přesně, ale nejenže vypadala strašně levně, ale téměř žádný místo na ní nebylo. Nicméně, proč ne, to bylo takový ukázání a menší zasmání se nějakým pěkným speciálním edicím, na který jsem si vzpomněl, a tohleto video nebylo udělané tolik ohledně mě, jakožto na co jsem si já vzpomněl, ale spíš ohledně toho, který speciální edice máte vy a který speciální edice se líbily vám. Nezapomeňte napsat dolů do komentářů, budu rád strašně, když tam napíšete a můžu se podívat na nějaký nový zajímavý speciální edice, a pokud chcete trošku víc o speciálních edicích, můžete se kouknout na kanál Indian, kde jsem dělal top 5 nejdražších herních edicí. Tak se na to můžete podívat a zatím se mějte. Bye bye.